Tak když jste byli naposledy svědky couvání idiota, bylo to s vozem Fiat Ducato. Tentokrát je to s vozem Volkswagen Grand California, což je obytná vestavba na základě modelu Crafter, kterou vám dodá přímo Volkswagen. To auto má dvě kouzla. Za prvé, když mi uvnitř přestane jít voda nebo topení, zajedu s tím normálně třeba do Porsche Praha nebo do libovolného servisu Volkswagen užitkové vozy. A mechanik, který tam celý život řeší motory, elektroniku, brzdy a spojku, si bude muset zahrát na instalatéra nebo topenáře, protože je k tomu vyškolený. Ono to zní komicky, ale ve skutečnosti je docela praktické, že za celou tu věc má odpovědnost jeden subjekt. U obytných vozů je totiž velice časté, že s přední částí musíte za automobilkou a s tou nástavbou za výrobcem nástavby. No a teď proč jsem sem takhle zacouval? Podívejte se, Volkswagen Grand California 600, jo, podívejte se na ní, je postavená na prostředním rozvoru Volkswagenu Crafter. Crafter nenabízí krátkou verzi, jako třeba Ducato, ale až tu prostřední a dlouhou. Proto krátkému oni říkají prostřední. Je postaveno teda na té krátké verzi a celková délka toho auta je něco pod 6 metrů, nějakých 5890, něco takového to bude. No, co to znamená? Znamená to, že to auto se vejde na běžné parkovací místo. Podívejte se, já tady nikomu vpředu nevadím, takže na běžné parkovací místo před supermarketem, před zámkem, před libovolnou pamětihodností, všude, kam se vejde osobní auto, vejdu se i já. Schválně jsem tady nacouval takhle, protože tím, že to má mnohem vyšší záď, než mají osobní vozy, tak ten zadní převis vždycky nad něco strčím. To znamená, i když je tam velmi vysoký obrubník, já nad něj strčím převis. Takže jsem letos v létě byl s ujistotou jediný karavan, který zaparkoval přímo u jezera Bled ve Slovinsku. Víte co, když máte opravdový polointegrovaný nebo integrovaný obytný vůz od specialisty na obytné vozy, tak samozřejmě uvnitř máte toho místa daleko víc a máte komfortnější spaní a tak dál. Ale k těm všem zajímavostem, pamětihodnostem, všude kam chcete, se plahočíte z nějakého vzdáleného parkoviště pro karavany. Tady na tom je fascinující, že je to auto se záchodem, které zaparkuje kdekoliv, kde zaparkuje běžný osoba. Pojďme se na něj blíž podívat. Tak prosím vás, moje dnešní video není pro ty z vás, kdo jste experty na obytné vozy. Vůbec ne. Je to spíš video pro ty, kdo podobně jako já jsou fascinováni, že na délku necelých 6 metrů jde nacpat věc, v které můžou spát až 4 lidi, ideálně teda 2 dospělí, 2 děti, jo, a v které máte opravdu z mého pohledu překvapivý komfort. Tak začneme tím, že si vysuneme markízu, bez tý to není ten pravý kempovací pocit. Nevýhoda markízy je jedna, prosím vás, všichni chceme všude místo, samozřejmě pod stromy, ve stínu, to je jasné. Na stromech se dávají kdo? No holuby. A holuby co dělají? No sami víte. A když vám takhle oni ze zhora na tu markízu udělají to, co holuby dělávají, tak vy to pak vlastně, jak ji srlujete, tak to skopírujete, jo? Uděláte mnoho takhle kopií, obtisků, mnoho razítek toho holubího exkrementu. Tak markíza by, tahle ta už je částečně samonosná, je podstatně jako robustnější než u takzvané malé Kalifornie odvozené od multivanu, ale přesto jí takhle dáme nožičky. Tak, teď stačí takhle. Tak, když máme markízu, tak nastane čas na nějaký takový ten kempovací nábytek, přičemž je tady stejný v zadních dveřích, jako v sobě velmi nápaditě vozí malá Kalifornie od multivanu, jo? Čili, ale tato má jako v bočních dveřích má stolek, tak tady je to všechno takhle v zadních dveřích. Tady vrátíme kliku k markíze.
To mi hodný německý důchodce v polském kempu ukázal, že je vysouvací. Jo. Já jsem se k tomu nejdřív takhle natahoval, až musel přijít, protože opravdu já dosud s obytnými vozy jsem neměl žádnou zkušenost. A tady takhle se to, takhle to používají tady pro odložení i koupelnové chemie a sady na opravy pneumatiku. K tomu se dostane koupelnové záchodové chemie a sady na opravu pneumatik. No a tady takhle máme ty klasické Volkswagenovské lehké hliníkové židličky. Tak, a máme nějaký takový ten základní komfort. Kolegové by teda po sobě ty stolky mohly líp mít. Pojďme se podívat, jak se v tom bydlí. A to bude rychlovka, Marku, to se ti bude strašně těžko chytat. Hrozně budeš nadávat. Hele, já otevřu tyhle dveře, aby bylo vidět, co budu dělat se sedačkama. Otevřu to tady. Měl jsem si sakra vzít koberec před karavan, jsem nechal doma. Hele, já se budu zouvat, to vám nesmí vadit, moje ponožky. Tak, takže vidíme se, základ bydlení. Otočíme si přední sedačky, jo? Právě proto jsem si nechal ty dveře otevřené, že si představte, že když člověk si ty dveře neotevře, tak tu sedačku neotočí, jo? Ona nevyjde. Ještě o kousek musím dopředu. Tak je to vždycky trochu o šikovnosti. Tak a pojedu s ní na doraz dozadu, abych měl co nejméně místa. Stejně to samé udělám se sedačkou přední. Taky si musím pootevřít, trošku popojet. Zatlačím si volant, tak vyndám tady klíček, tak zatlačím si volant, sedačku otočím, teď musím zase takhle trochu, tak a takhle. Čili hele, mohlo by to být jednodušší, ale máme to za sebou. Tak, teď logická nevýhoda toho auta, to začnu, je tahle malá trestná lavice. Děti tam teda nechtějí bejt, jako dospělí dva vedle sebe, no to vůbec, to jako si neumím představit absolutně, no a ani děti tady moc nechtějí být, škemrají, jestli by si nemohli lehnout dozadu za jízdy, lec do to dovolí, bezpečné ani správné to rozhodně není. No je to logické, jo, protože pokud tady má, hned sem dáme stolek, víte co, já jdu pro stolek. Určitá taky nevýhoda je, že stolek prostě má svoje místo tady i s takovýmhle žebříkem, kterým se leze nahoru, na horní spaní. Prosím vás, ten žebřík, ten akorát zavazí. Marku, prosím tě, dej ho někam. To je zbytečný, já ho nechávám doma, takhle ho normálně vem a tady ho zahoď, děkuju. Jo, máš to natočený, že jo? Víte, takhle to má vypadat, prostě i ty kameramani musí něco dělat, to nejde, aby jenom točili, jo. To prostě u nás je málo lidí, musíte je zapojit. A tady máte stolek, čili stolek má svoje místo na zadním lůžku, kde se připoutá kurtama. Tak, nejdřív vysunout nohu, abychom to nevypáčili. A tady se stolek takhle zasekne, zajistí do takovéhle kolejnice. Vidíte, jak jsem šikovný, málo jsem si ho sklopil. Tak, máme ho tam. No a vidíte, to je sezení. Takže z toho pohledu je to úplně jasný. Kdyby to bylo delší, tak už se strašně špatně chodí pod ten stolek. Víc dozadu to už nešlo, protože si představte, že tady koupelnička se záchodem, tak mají vlastně půdorys 83x83, jo? To nemá ani metr. Je to překvapivě použitelné, teda dokud člověk je tlustý jenom jako já, ne ještě mnohem víc. Jo? Ale je jasné, že menší to být nemohlo, takže víc dozadu už to nešlo. A ty opěradla musí být takhle kolmo. No a to spaní, k tomu se dostaneme, to je samozřejmě kapitola sama pro sebe, ale to lůžko, aby bylo pro dva, tak už taky menší být nemůže. Takže spaní, jo. Hele, tady vidíte takovýhle nějaký prostor.
A zvenku jste viděli něco na tom autě, Marek vám dá prostřih, hned to půjde natočit, co vypadá, jako kdyby to byly izolovaná dvojitá skla. Nejsou, to jsou prostě jenom takové laminátové uši, vsazené do karosérie Crafteru v místě, kde mívaly třeba plně prosklené verze minibusy okna. Jo? Tak v tom místě jsou vsazené takové laminátové uši. A jenom díky nim se podařilo na šířku udělat lůžko, které má 1,93 m. Prý. Já mám 1,87 m a je to tak nějak úplně přesně. Tady vám na sebe posvítím, takhle dotykové LED světýlko. Jo, tak takhle se tady spí jako i ve dvou s manželkou. No představte si, že já jsem nakonec radši dělal úplně jinou věc. Tady spala žena s malou, ty byly úplně v pohodě. A já spal tamhle nahoře, kde sice je nosnost do 150 kg, což začíná být už u běžně vyžraného vesničana jen tak. Jo, takže tam mají spát jenom děti. Ale mně se tam překvapivě spalo líp. No, pojďme se podívat na to druhé spaní. Vůbec ještě bych vám měl vysvětlit, než vám předvedu tu horní postel, jak to auto vzniká. Jo? To je v podstatě dodávka Crafter se středním rozvorem, jasně. A střecha uříznutá a na ní je takový laminátový klobouk, jo? Což výšku toho auta dostává až skoro ke 3 m, asi 2,89 m, pokud si pamatuju dobře. Jo? Tak a tím se podařilo vytvořit jednak, že tady v pohodě chodím vzpřímeně, ale druhou věc, tady takovéhle výsuvné lůžko. Pozor, Marku. Tak a jedeme. Tak. Takhle, tady je důležitý to zasadit do takového bajonetu. Tak. A teď k tomu, aby se tam vylezlo, má sloužit ten žebřík, který jsem ti nakázal zahodit, jo? Protože v tom autě prostě strašně zavazí. Takže uvidíte, jak tlustý a nepříliš šikovný vesničan leze na to horní spaní, jak jsem tam každý den lezl. Takže prosím vás, tohle jsem neurazil já, to urazili kluci na myčce tady. Jednou nohou na kuchyňskou linku, druhou nohou tadyhle na to nopěradlo třeba, ani není potřeba. Tak, hele, jo, jsem tam. Samozřejmě smysl by byl vylézt opačně, jo. Spát je potřeba takhle, ale tak. Já se takhle otočím. Hele, tak. Yeah, to je veletoč. Už jenom tím se člověk dokonale unaví, že se mu pak i spát chce, než se sem dostane. Hele, a takhle já jsem tady spával. Čili takhle úhlopříčně, vidíš, Marku, zaber nohy, že tam mám ještě trošku místa, jo, nahoře. Jo, tak takhle, když jsem si lehl úhlopříčně, takhle jsem na sebe tady pustil, že samozřejmě žena musí mít teplo, já musím mít zimu. Takhle jsem na sebe pustil chladný vzduch. Takhle jsem si zatáhl moskytiéru. Jo? A normálně musím říct, byl jsem tady, kde mají spát děti. Tak tady já jsem byl úplně spokojený, spokojenější paradoxně, než tam dole. Mimochodem, s tímhle okýnkem je zajímavost. Původně se tohle větr jednak. Velmi častý problém je, že se rozjedete a zapomenete je otevřené. Naštěstí vždycky mě na to někdo upozornil, protože to je způsob, samozřejmě křehký plast, to prostě za jízdy byste zničili, jo. To musí být za jízdy zavřené. Původně šlo to okýnko otvírat skoro do pravého úhlu, jenže pak se prosím vás stalo, že tam někomu vylezlo dítě, spadlo z toho. Takže byla svolávací akce, v rámci které se ten krok toho okýnka omezil, protože je logický, že to fakt jako malý dítě napadne, že by si mohlo vylézt na střechu. Tady nebudu říkat takové ty svoje keci o degeneraci populace a o tom, že si lidi neumí děti hlídat, ne. Tohle opravdu bylo reálné riziko, které výrobce ve svolávací akci odstranil. Samozřejmě, že když tady to lůžko je, tak prostě ten komfort v tom voze je do jisté míry jako omezený. Jo, jde to, když se posadíte, ale přeci jen je to velmi snadné. Ráno uděláte takhle. Tak a je zase místo. Chladnička velmi se nám osvědčila. Dokonce s mrazákem. No, někdo z kolegů, co to měl přede mnou, ho po sobě nevysušil, to je pěkný. Tak, chladnička s mrazákem fungující velice dobře. Zajímavé je,
že samozřejmě vůz se v kempu připojuje takzvaně na sloupek, to znamená, že se připojuje na vnější zdroj elektřiny, ale na střeše jsou solární panely 104 W mají. A když bylo slunečno, tak opravdu tady si člověk hlídá stav té baterie, jo, a když bylo slunečno, tak opravdu už teď vlastně nesvítí moc slunce a máme plus 2 ampéry nám ta baterka dává. A když bylo slunečno, tak jsme mohli být v podstatě stále mimo kemp, protože jenom těch 104 W překvapivě stačilo, jak na to, aby běžela lednička, tak na nějaké osvětlení, které tady nebere vůbec nic, protože to je všechno LED, jo, tak na čerpadlo, na vodu, na sprchování, splachování, záchodu a tady dřez. Dřez máme tady, tady máme takhle, hezky si můžeme pustit vodu, teče dolů do šedé vody, to si pak ještě ukážeme. Tady máme dva hořáky, plynový vařič. Můžeme si, když chci tady něco dělat, pardon, tak si tady můžu takhle na lůžko v podstatě to nastavit, tu pracovní plochu. Jo? Takhle jsem si tady vytáhl desku a nastavil jsem si to jako ještě na lůžko. Samozřejmě přihrádky. To je jasný. Než jsme odjeli, to je jako samozřejmě úskalí jako karavanů, obrovský, jo. Než jsme odjeli, tak já jsem balil všechny příbory a všechny nože. Jsem balil do ubrousků, protože víte, co já mám za druhý problém, že jo. Couvání idiota a tušky rachotící v přihrádkách vyhazuju a teď si vemte, že sem někdo nahází příbory. Jako pro mě, jako pro polovičního autistu, opravdu člověka, který mu nesmí v autě za boha nic vrznout, tak balení s karavanem na cestu bylo opravdu velmi, velmi vyčerpávající úporná činnost. Tady ještě to jde takhle nastavit, jo, že takhle si nastavím plochu a dokonce tady mám zásuvky pro nějaký třeba případně mixer nebo takhle se velice hodí, jo, a dokonce USBčka. V autě je to tak, že všechny zásuvky v autě, které vidím, tak běží ve chvíli, kdy je auto připojeno k vnějšímu zdroji elektřiny z rozvodu. Pouze tady, a Marku to zvládneš, je jediná zásuvka. Tady v tom místě pod tou řadicí pákou je jediná zásuvka, která je na měnič, která běží z 12 V. Jenže si představte, že to tady mají udělané tak blbě, že to běží pouze při chodu motoru. A nebo 10 minut poté byl-li spotřebič při chodu motoru už zapnutý. Takže chci se oholit, musím nastartovat, zapnout holicí strojek, vypnout a pak to běží. Opravdu riziko, že bych vytřískal baterku nějakým takovým malým spotřebičem, já silné nevnímám. Oni to prostě udělali tak jako německy, opatrně, opatrně. Jo? To bych teda tohle chtěl mít zapojené úplně jinak, aby třeba my s ženou máme rádi raid proti komárům, si zapojujeme, aby i tam, kde spíme někde bez kempu, tak aby nám běžel. Ten má pár vatů, bylo by hezké, kdyby mohl běžet z téhle baterky, jak jsem říkal, utáhla by to. Všude takhle máte moskytiéry, to se mi velice líbí. Jo, takhle nás tady můžu zatáhnout. Tak, takže všude máte moskytiéry. Bohužel, ty moskytiéry, jo, jsou absolutním zdrojem prostě hluku za jízdy. Jo. Částečně si i já zvyknu, částečně by mě to štvalo. Tady na to opravdu už je ohlášená úprava, kdy to bude vylepené i tady nějakou mechovkou, aby vlastně to ty zvuky nedělalo. Já teď takhle přejdu sem. Všechny okýnka, jak jsme si ukazovali, tak jo, s tímhle oknem je velká zajímavost. Tohle okýnko, když otevřete, jo, pardon, ještě takhle, dobře, že jsem nic nezničil. Tak, když otevřete tohle okýnko, tak pak budete zuřit a běhat, proč vám to netopí a nehřeje vodu. Protože přesně pod tím okýnkem, takhle, teď na to šahám, pak uděláme prostřih zvenku, tak je v podstatě komínek tady pode mnou logicky umístěného toho topení, té trumy. Proto je tady i spínač, který ve chvíli, kdy to okýnko je otevřené, tak zablokuje plynovou funkci toho topení, aby mi nemohli jít spalit i dovnitř. To je jenom taková zajímavost. A co jsem chtěl říct na začátku, všechny okýnka mají buď moskytiéru, anebo roletku, takhle úplné zatemnění, abyste měli soukromí. Co je nevýhoda, že
A já zkusím tady před tebou takhle projít. Oni jsou ty, nejvíc, naši čtenáři, diváci jsou velmi zvyklí na to, že záběry jsou mojí vinou, nikoli v tvojí všelijaké, že moderátor různě leze do záběru a chová se celkově nespůsobně a neprofesionálně, tak, že oni jsou na to fakt zvyklí, jako snášejí to, mám to potvrzený, takže zatímco malá Kalifornie, tak má normálně roletky tady a respektive ne, myslím, že tady ne, ale že vpředu na tom skle má roletky. Tak, vpředu na tom skle má roletky, jasně, ty boky je taky potřeba zatemňovat, ale vpředu na tom skle má roletky, tak tady prostě si musím počínat takovým systémem, že mám v tom autě takovýhle jako záclonky, oni v sobě mají všitý magnety, jo, a takhle to jako pochytám na to okno, až mi tam ve výsledku jako nikdo nekouká, jo. Ještě větší sranda je s tou, která se má dávat jako sem, jo, na to čelní sklo. To mi nešlo a nepůjde mi to ani teď, jo. Nešlo mi to tak hrozně, že jsem vždycky ženu přesvědčoval, že přeci neděláme nic, co lidi ještě neviděli, zvlášť v dnešní době, tak, že je úplně přeci zbytečný to tam dávat, jo, protože to si máte počínat nějak tak, že to tady nasadíte jako na tu sluneční clonu, jo. Takhle, hele, počkejte, takhle, ne, ještě hůř, takhle na tu sluneční, ano, tadyhle takhle na tu sluneční clonu, takovou kapsu ještě, jako, jo, jo, sledujete tu nešikovnost, jo. A to, já jsem jako šikovný, když se veme do ruky třeba motorová pila nebo bourací kladivo, to mi fakt jako jde, to jako opravdu s tím řádím zdatně. Horší už to samozřejmě je pak něco třeba to, co jsem zboural, zase postavit, to už je slabší, ale taky občas se podaří. Ale takovýhle věci, vidíte, já to tam prostě nejsem schopnej to ucho jako nasadit, jo. Ale tak, pojď potvoro, pojď, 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 už. Už, no, jakmile, jako vidíte, že, tak, jo, ano, a teď jsem si to tady jasně zasek za to, tak nějak, jo, takhle se tady má člověk zatemňovat, možná to dělám úplně blbě, ale na nic lepšího jsem nepřišel, tak jistě chápete, že je pak lepší se ve voze chovat tak, aby kdyby to někdo viděl, aby to nespudilo žádné veřejné pohoršení. Takže koupelnička, prosím vás, jako když jsem to poprvé viděl, tak jsem si říkal, no Kriste, pane, co je tohle za vynález, to mi má k něčemu být a byl jsem naprosto přesvědčený, že já to v žádném případě nepoužiju, že budu chodit v kempech do sprch nebo se umyju v potoce, nebo se nebudu mít vůbec a takhle, no a ono to teda není vůbec vlastně špatné, jo, takhle máte vlastně klasicky jako kohoutek s vodou, co použijete takhle na umytí rukou, tady je sklopné umyvadlo, to takhle, to umyvadlo můžete vyklopit samozřejmě nahoru, ta sprcha má dlouhou hadici, tu si takhle dáte sem, jo, a nebo spíš já jsem ji většinou měl v ruce a sprchoval jsem se tady. Zajímavé osvětlení tady je na pohybové čidlo, protože asi se jim tady nikde nechtělo dělat v tom vlhkém prostředí žádný spínač. Tak jak se sem vleze, tak je. No a vy se normálně sprchujete, prosím vás, tak. Ten záchod si takhle otočíte na stranu, jo. A sprchujete se prostě tak, že tady opravdu takhle krásně se normálně pěkně osprchujete, všechno pocákáte. Ale opravdu to mají z velmi nesmáčivýho povrchu, že stačí to chvíli nechat být, ono to okape a zbytek čistoty opravdu uděláte jako pár tahů. Má hadru, jo. To je opravdu nečekaně dobré. Tady zatím takhle tam ta hadice ji nasoukáme zpátky. Tak. No. Ano. Tady je za tímhletím zrcadlem jsou samozřejmě přihrádky, tady je speciální toaleťák snadno rozložitelný do té chemické toalety. No, a teď pojďme nějak zkusit, nějak, jak to říct, nějak jako hezky, jo? Aby to nebylo skandální. No prostě toaleta. Základní obava, ještě jinak, že si dámy jsou schopné, nikdy jsem si ještě jinak, nikdy jsem si nemyslel,
že najdu odvahu a potlačím nějakou svou hrdost a zábrany a dojdu si na takovouhle chemickou toaletu v autě, kterým ještě v životě chci někdy někam jet. Víte, když si muž běžné české životosprávy dojde na toaletu, tak to je samozřejmě událost zaznamenatelná nejenom akusticky a pachově, ale i seismicky. Proto jsem prostě z toho měl velký strach, zejména z toho smradu. Ale tady je příplatková verze té chemické toalety, to si pak ukážeme, s odsáváním přes aktivní uhlí. Čili pokud jednak ona ta chemie, hlavně chci říct, je jako zázračná. Fakt to začnete tak, že do toho nalijete předepsaný díl chemie, zalijete to asi, já nevím, 4 litrama vody, nebo 2, už si to nepamatuju, jo, a pak do toho chodíte a ono to opravdu velmi dobře neutralizuje. A tady, dobře, to neutralizuje to, co tam spadne. Ale jak si, měl jsem obavu, že nebude jak neutralizovat to, co v průběhu potřeby také vznikne a do záchodu to nejde, jo? Tu plynou složku té záležitosti. No, samozřejmě tady nahoře je větrací okýnko, to je první point, ale co je důležitý, že tady je příplatková verze té toalety, která má odsávání přes aktivní uhlí. To znamená, ta nádobka dole je napojená na ventilátor a ventilátor přes aktivní uhlí, které pachy pohlcuje, tak jakmile se otevře ta záklopka, kterou musíte otevřít předtím, než vykonáte potřebu, tak poslouchejte. Poslouchejte. Jo? Rozběhl se ventilátor, který to odsává. A tahle fičura způsobuje, že paradoxně pach na tomhle malém koupelnozáchodě je teda menší než doma. Že opravdu ani muž běžné české životosprávy, který z principu odmítá jakékoliv ženské heftování do zdravé stravy a ovocných vložek a nevím čeho, luštění a nevím čeho všeho, jo, tak ani... Ani takovýhle muž běžný se nemusí stydět si na tuto toaletu dojít. Samozřejmě všude přihrádky. Takhle. Přihrádka, prosím vás, netahat za to, pak to nejde, naopak zamáčknout, odjistit, zobáček se zvedne, otevřít. Jo? Opět dámy překvapivě nekonečný problém s těmito přihrádkami. Vidíte, jak je to tady okousaný? Jak to lidi prostě trhají? Takže ještě jednou. Nejdřív přihrádku zmáčknu, pak snadno odjistím a pak takhle otevřu. My, co bojujeme pravidelně se štekry elektroinstalacou, tak ten princip zatlačit a odjistit máme v krvi. Ale teda běžná populace překvapivě málo, to mě dost šokovalo. Tady mám spínače, kterýma se v autě zamknu, to znamená, když už ležím, zapomněl jsem se zamknout, zamknu se odtud. Tak, pojďme se podívat sem vůbec. To zadní lůžko je docela komfortní právě díky těmhletěm pérovým terčům, bych řekl, takže opravdu jako na jeho nikdo si ne, je i správně tvrdé, i správně měkké. A tady pod tím vidíme nádobu na 100 litrů čerstvé vody, jo, i se štekry k čerpadlu. A tak, čili tady má ten vůz tu zásobu čerstvé vody. Jeden přešlap se týká plnění. Pojďme zase ven na chvíli a podíváme se, jak se to plní. Voda se doplňuje tudy. Normálně tam prostě strčíte hadici s pitnou vodou a začnete tam tu vodu lít. Původně, než jsem to chytil do ruky já, tak to fungovalo tak, že člověk zvednul tuhle tu krytku a ona držela takhle zvedlá. Když v tu chvíli, a já vám hned řeknu, proč jsem ten systém okamžitě, jak jsem to viděl, sabotoval tak, že nyní ta krytka prostě sama spadne. Ona i když tam máte strčenou tu hadici, tak ji samozřejmě podrží ta hadice. Totiž ve chvíli, kdy tam máte strčenou hadici, tak vás nenapadne, Marku, teď budeš muset zacouvat. Udělat co? Těm chytřejším z vás už to došlo strašně rychle. Udělat to, že otevřete šoupací dveře. Jako absolutně nejčastější škoda na tomhle autě bude ta, že někdo si nechá otevřenou tuhle krytku, která zdůrazňuju v originální podobě aretovaná a takhle ji urve
takhle jí urve těma dveřma. Jo? To bude absolutně nejčastější problém. Překvapivě Volkswagen to například zná a třeba u Caddy, který má takhle odklápěcí víčko nádrže a taky šoupací dveře. Tak když je odklopený víčko nádrže, tak ty šoupací dveře otevřít nejdou. Ale to by v tomhle autě asi bylo velmi náročné k řešení. Čili i takový výrobce, který vyniká autem propracovaným do detailu, umí teda vyrobit z mého pohledu pěkný kopanec. Proč tady trčím jak netopér? No, protože vám chci ukázat ty solární panely, jo? To jsou opravdu 104 W. Je to samozřejmě za příplatek, váží to kilo, k té hmotnosti se dostaneme. A je to fakt super, že opravdu, vy, co máte rádi různé bydlení bez kempu, tak to auto je z mého pohledu už díky takhle malinkým solárním panelům v podstatě autonomní. Takže sundal jsem matraci, zvednul jsem lůžko, tak zajistil, jo, a jinak tady vlastně po tuhle tu úroveň takhle je nějaký zavazadlový prostor toho auta. No, nám se velice doma osvědčila jedna věc, výrobce tak možná, že samozřejmě tady jsou zavazadla, které nesmí při prudkém brzdění letět dopředu. Na druhou stranu, co teda není zrovna praktické, že vy se pro ně vlastně z vnitřního prostoru auta nedostanete a otevřít tady tohleto znamená ztrátu jakékoliv intimity i útulnosti, jo, v tom voze. Tak se nám osvědčilo si normálně takhle jednu tuhletu desku vyndat. V tu chvíli si myslím, že ještě furt je docela dostatečná zábrana proti průniku těch zavazadel dovnitř a hlavně už do těch tašek pro to spodní prádlo nebo pyžamo můžete. Pardon, nasadil jsem to špatně, hned se budu vám dál věnovat. Tak, tady je důležitá věc, tady jsou dvě plynové bomby, 11-kilové bomby. By ideálně měly být tyhle ty kompozitní do karavanů, protože ještě se k tomu opravdu dostaneme, ta hmotnost, to je fakt jako průšvih dneska. Jo? No, tady teda máme jednu takhle obyčejnou, tady se ty bomby přepínají, jestli vlastně chci, z které chci jet. Jo? To je dobré, že vědět, že prostě jedna došla a druhou mám ještě plnou, abych měl nějaké, abych byl informován. Kdo to má takhle na půlce, tak je to mix s sobou, no a pak vám to dojde v podstatě zcela bez varování. A co hůř, když se někdo vytrvale pokouší tu trumu nahodit po té, co došel plyn, a to naprosto vytrvale, tak ji umí zablokovat tak, že to musí rozebrat, tu sedačku, pod tím je taková deska na mnoha šroubech a zresetovat jí takovým vnitřním spínačem. Já vám pak dám fotku, jak ten spínač vypadá. No, protože jsem tam samozřejmě ze zájmu byl, nestalo se mi to. Byl jsem jeden z mála, pochválil mě Volkswagen užitkové vozy, který jim nevolal. To znamená, že jsem jim nevolal, že mi něco nefunguje, že se mi to zaseklo, že to pení nenabíhá. Ne. Takže tady jsou dvě bomby. Vedle, jak jsme si říkali, je ta nádrž na tu čerstvou vodu. Pojďme dále. Takže tady je věc, co se mi docela zlíbí. Tady je, prosím vás, venkovní sprcha. Ano, on jí tam někdo zase narval, jak... A nepůjčovat to lidem, prostě. Když chcete něco, aby vám někdo něco zničil, tak to půjčte. Tak, tady, Marku, musíš trochu od spodu. Je takovýhle poklop. A do něj se takhle bajonetem zarazí ta... Pardon, tak, a je tam... Sprcha venkovní, nastavím si, jestli teplou nebo studenou, vomiju si třeba boty nebo kolo, nohy od písku typicky a takhle. Já to teď pouštět nebudu, protože ona pak samozřejmě z té hadice ta voda vytéká a pak je tady mokro, ale venkovní sprchu máme, jo, stejně to na mě vystříklo, no. Tak jo, tady se zapne, jo, tady se zapne čerpadlo, to znamená, nestačí jenom tady dát teplou nebo studenou, ale ještě tady je potřeba zapnout čerpadlo, což jde poté, kdy tenhle bajonet, podobně jako u tlakového vzduchu třeba na dílně, otevřete tím, že do něj zarazíte tu sprchu. A tady ještě odkládací skříňka,
kde důležitá věc nezapomenout doma jsou nájezdy, protože nechcete spát hlavou dole. Na to, že na ty nájezdy je naprosto super, že to auto je automat, protože ani nešikovní lidé jako třeba já nepálí spojku při marných pokusech najet na nájezd. No a tady vám řeknu zajímavou věc, jo. Tady se používá standard na připojení toho auta k vnějšímu zdroji, se používá standard, kterému se říká CEE. A je to vlastně průmyslová 230V zásuvka, která na rozdíl od standardní zvládá 16A trvale, nejenom chvíli. Jo. Standardní zásuvka zvládá 10A trvale a 16A na chvíli. Jo. To, že potřebuju tohle si zvenku píchnout do karavanu, ukážeme si, to je asi úplně jasný každému z vás. Ale tuhle druhou část jsem říkal, no sakra, proč já mám mít něco takovýhleho, no to já nechám doma, jo, to je přeci blbost. Teď přeci na tu druhou stranu, to znamená na druhé straně někde v kempu, se zapojím přesně takovýmhle kolíkem. Ne, normálně kempy třeba ve Slovensku všechny už mají tohleto, takže když máte standardní prodlužovačku, prostě standardní takovejhle nějaký buben, jo, tak potřebujete i tu druhou část, protože na obou stranách už se používá tenhle ten průmyslový standard, který je odolný třeba proti ostřikující vodě nebo proti náhodnému vytažení. Čili to jsem vám chtěl ukázat z téhle přihrádky. Jo, pojďme se podívat ven, jak se to zapojuje. Takže karavan na elektřinu připojíte tímhle, to je vám asi jasné. Tady je samec, vy máte v ruce samici. Takhle to tam pošlete. A zajištěno, tohle si dáte do svého bubnu. Prosím vás, když to auto bere fakt až 16 ampér, buben vždycky celý rozmotat, nenechávat svinutý. Vesničani si vždycky nechají napůl svinutý buben, který se pak samozřejmě změní v cívku a rozstaví se jim, nebo jim v lepším případě stále v prostřed sprchování a tak vypadává ta tepelná pojistka. Nebídlíný buben celý rozmotat, vždycky, jo? Tak. A prosím vás, tohle je teda ta druhá část, co potřebujete v kempu na druhou stranu do zásuvky a tu já jsem nechal doma a na místě jsem si ji pak ve Slovensku kupoval. Nebuďte jako Vaculík, vemte si sebou obě dvě. Zkušený borci, karavanisti, majitelé obytných vozů mají celý kabel s těmito koncovkami. Tak a teď něco méně pozitivního. Obytné vozy mají obrovský problém s hmotností. Mají-li být v kategorii M1 nebo N1, musí se vejít do 3,5 tuny, samozřejmě, do 3500 kg celkové hmotnosti. Vůz i posádka i náklad. Tohleto auto prázdné má podle tady specifikace nějakých 3082 kg. A to bez výbavy. Víte, jak když jsem k němu přišel, tak jsem říkal pro boha, nahlédl jsem nejdřív pod něj, protože na to já se dívám vždycky, jestli má rezervní kolo. A říkal jsem pro boha, který idiot objednal obytné auto bez rezervního kola. Pak jsem dostal do ruky takzvanou hmotnostní kalkulačku, kterou mají i prodejci, a velmi rychle jsem se tomu domnělému idiotovi omluvil. Totiž obce bez rezervního kola sníží hmotnost o 26 kg. Mimochodem, to je odpověď i pro ty z vás, kdo mi psali na Facebook, ježiš, oni udělají auto za 2 miliony a ono nemá litá kola, ono má plecháče. No, tak litá kola, která dneska už dávno nejsou nějaká hořčíková, ale jsou z nočníkové, normálně z litiny, tak by vážily 20 kg. No a já, když jsem si tady v tom konfigurátoru řekl, že bych teda do toho auta chtěl rezervní kolo, chtěl bych tažné zařízení, protože to mi přeci umožní vzít za sebe třeba něco na vozík, když tak. A samozřejmě chci markízu, to je to, co jsme vysouvali na začátku, tak si představte, že už váží to auto 3142 kg. Jo, provozní hmotnost. A Volkswagen mi odmítá dodat auto, které by mělo víc než 3140 kg. A to ještě v té své specifikaci nemám tohle horní lůžko. Čili měl bych auto, které sice má 4 místa k sezení, ale jenom 2 pro spaní. Na to horní lůžko já potřebuju 23 kg.
úplně zapomenout, tudíž můžete na takový pěkný věci, jako by třeba byla klimatizace střešní, ta má 24 kg. Jo, takže já tím, že z toho auta vyhodím to rezervní kolo, tak mi vyjde nějaká specifikace, třeba jako je tohleto konkrétní auto, že vyhodím rezervní kolo a tažné zařízení, v kterém můžu mít nějaký ten střešní solární panel, tohleto lůžko, v kterém můžu mít lepší verzi topení, což taky něco váží, nebo nástupní schůdek v nárazníku elektricky vysouvaný, který má 12 kg. Čili když vidíte dlouhý ceník Grand California, teď se ním kocháte, jak byste si to poskládali zpátky na zem a honem rychle zpátky na zem. A vůbec, ono s těmi obytnými vozy je prostě ta situace taková, že takový ten správný český fotrák od kosti, jak já říkám, co se fakt umí o tu svou rodinu postarat a v kempu nad něho není, jo, co sebou vere, dva paddleboardy, gumovej člun, elektrokola, samozřejmě grill, ať se pěkně točí masíčko každý den, že jo, tak to má být. Přejede hranice do Rakouska, tam ho zvážej a nejde vůbec o těch 100 euro za každých započatých 100 kilo, ale za to, že z toho parkoviště, kde ho zvážili, z toho už neodjede, bude volat jinýho českýho fotříka, který bude muset nastartovat svoji dieselovou oktávku a tou pro všechen ten herbek dojet a ty v tom karavanu budou rádi, když jim zbydou dva hrnce, aby si mohli ohřát nudle. Jo? Takže takhle to v praxi vypadá. Že prostě ty karavany jsou v strašným, obytné vozy, pardon, bych měl říkat, jsou v strašném klinči s hmotností. Paradoxně, opravdu u té Grand Californie je to nevýhoda, protože to auto vychází z těžkého, robustního skeletu vanu o dodávky. Když se na dálnici převrátí, zůstane celistvé. Polointegrované obytné vozy, to je takový to, že vpředu vidíte čumák Fiatu Ducato a vzadu nad tím Pixla, nebo plně integrované, typicky Himmer, že jenom v tom uvnitř vidíte, že je palubka z Mercedesu, tak to bude asi původně Mercedes, tak paradoxně můžou být i lehčí, protože tyhle firmy totiž udělají to, že si vemou opravdu jenom tu trakční hlavu, třeba Mercedes Sprinter nabízí vloženě, že vám dodá jenom trakční hlavu, jenom předek, a ten zadek rámu si udělají lehoučký hliníkový dimenzovaný jen tak opatrně. Takové auto samozřejmě, když se převrátí na dálnici, tak se rozlítá na panely, na kusy, z toho nezbyde nic, jo. Ale paradoxně je to větší a může to být i lehčí, takže to má lepší, tak ty karavanisti říkají doložitelnost nebo doložnost. Pro nás techniky je to užitečná hmotnost, čili hmotnost, velká nevýhoda s nákladem, opatrně. Víte co, těch 3140 kg do 3,5 do 3500 kg pak mám cestující náklad a jenom třeba 100 kg má čerstvá voda. Bez ní vyrazit nechcete. Takže prostě tak, hmotnost je problém. Pojďme se svést. Moje žurnalistika vyniká tím, že vždycky zapomenu něco říct, takže třeba ještě v testu na Škodu Superb říkám to, co jsem zapomněl říct minule u Subaru. Takže ještě k té hmotnosti. Grand California existuje ještě v delší verzi, co se jmenuje 680. A to přeci, ta by samozřejmě úplně řešila ty prostorové kompromisy, které jsme si natočili zde. Jenže ta je samozřejmě zase o kus těžší, vychází totiž samozřejmě z dlouhého kraftru. A jak je o kus těžší, tak už je pouze dvoumístná. Takže ten hmotnostní paradox, ten neúprosný klinč těch 3,5 tuny způsobuje, že to větší auto je naopak jenom dvoumístné, čili pro párek bohatých důchodců. Něco podobného platí o tom, že obrovská výhoda Crafteru přeci je jeho vynikající čtyřkolka. Jeho čtyřkolka ex Haldex, to znamená vícelamelová elektronicky ovládaná spojka, která jenom minimálně zvyšuje hlučnost a spotřebu a opravdu vás neštve jí v tom autě mít, i kdybyste jí na zmoklé trávě v kempu měli potřebovat jenom dvakrát do roka. Jenže takové auto
Takové auto už je pak v kategorii N2, čili má celkovou hmotnost 3880 kg, smí jenom 80, má omezovač na 80 na tvrdo a potřebujete na něj C-čko. Čistě teoretická volba. Volkswagen nabízí Grand Californii pouze s nejsilnějším a nejdražším hnacím řetězcem. To znamená předokolka, tady v tomhle případě, nebo ta čtyřkolka čistě teoreticky, ale prostě předokolka. 2 litr biturbo 130 kW a 8-stupňová převodovka iSyn dimenzovaná do 450 Nm. Tady mám papírek, kde mám napsaný přesný typ, protože za chvíli ho budu potřebovat. Takže prosím vás, je to iSyn AQ 458A. Ta převodovka je za mě obrovskou výhodou toho auta. Není to žádné DSGčko, je to opravdový hydrodynamický automat, který prostě řadí nádherně. Chová se to absolutně plynulé. Na trojku to předvádí paradoxně i takový docela dlouhý jako sklus, ale je to opravdu velmi plynulá převodovka s nádhernou reakcí na kickdown, s opravdu krásnou. A sám ten motor, respektive ještě abych řekl k té hmotnosti, mě trochu mrzí, že výrobce neušetřil pár kilo tím, a to by bylo docela dost kilo, to by bylo třeba 50 kg by ušetřil tím, kdyby nabídl motor 103 kW a manuální převodovku. Pak samozřejmě takhle vysoké auto by mělo nějakou běžnou cestovní rychlost takových 110, 130 už by jelo s velkým trápením. Výhoda téhleté varianty biturbo je to, že to snaží, bojuje to od spodu, opravdu to bojuje. Jako až ve velkých stoupáních pocítíte, že byste potřebovali motor nejenom silnější, ale spíš větší. A to nejenom kvůli jízdě do kopce, ale hlavně kvůli jízdě z kopce. Když si představte, že když jedete z kopce, tak prostě to vůbec nebrzdí. Jo, to je všechno na brzdách, manuálně si podřazujete na dvojku, ale ono by vám to ten motor přetočilo, že by z něj vylítly ojnice prostě. Takže byste potřebovali v kopcích, v alpských průsmicích byste potřebovali ani ne tak silnější, jako prostě větší motor. Ano, je chyba nejenom této dodávky Crafter, ale třeba i konkurenčního Mercedesu Sprinter nebo Ford Transit, že prostě větší motor nenabízejí. Výhoda veliká toho biturba je, a to mě velmi překvapilo, jak to pěkně jede na dálnici teda. Jakože jsem čekal, že takhle 3-metrové auto prostě bude mít takovou tu rychlost fakt někde 100-110. Ve chvíli, kdy pojedete rychleji, už budete cítit, jak ho trápíte. A podívejte se, teď tady za to trochu zaberu a opravdu jako vůbec nic, jede to 130 úplně jako s prstem v nose. Lechtáním plynu si to krásně valí 130. To mě na tom teda na dlouhých cestách opravdu obrovsky překvapilo, jak to auto úplně bez problémů jezdí 130. A furt jsem udržel spotřebu do 10,2, 10,3 litru i při té 130 na německých dálnicích. Jo? A dokonce, když jsem spěchal, tak to auto nemá vůbec problém jet 150. No a ta 8-stupňová převodovka opravdu, ona tu plynulost nabízí díky paradoxně docela dlouhému překrytí spojek. Podívejte se, teď udělám kickdown, jo, to je na ní hezký taky. DSGčko umí rychle podřadit jenom o jeden převod, ale opravdová hydrodynamická převodovka tam rychle střelí, co jí napadne. Takhle znovu uberu, nechám tam spadnout osmičku a kickdown. Okamžitě to nasadilo 5, ale z čistý vody, teď prostě, to se mi líbí, jo. U DSGčka platí, že když jedete na 7, tak máte nachystanou na druhé hřídeli 6 a na tuto podřadí hned. A to fungovalo v dobách, kdy to zpřevodování bylo nějak tak rozumné, to znamená ty převody byly krátké.
že z tehdy bylo DSGčko 6 stupňové, že 6, 5, okamžitě plnej nářez prostě. Jo, dneska, když to musí podřadit o 3 převody, aby se něco dělali, jak je to dlouhé, tak je to DSGčko bezzubé a řadí úplně stejně jako Fiat Celespeed. Prostě musí si přeřadit. Chyba, jo. iSyn, obrovská výhoda, jo. Udělám to znovu. Ani moc nemůžu, jsme v tunelu, kde je 80, ale zpomalím třeba na 70 a kickdown sledujte. Tak, okamžitě 4, vidíte to? Jo. A opravdu strašně mě to překvapilo, ale s tím autem se nechá docela předjíždět. Jo. Fakt jsem čekal, že s tím budu jezdit jako s nákladňákem, ale já tak trochu jezdím stejně, že se prostě hezky zařadím doprava a budu mít takovéto tempo s nákladňáky. Po širokém a dlouhém rozlížení se možná vydám do levého pruhu, kde 100, 105, chvilku 110, třeba někoho předjedu. No nakonec musím říct, že prostě ty dlouhé cesty po evropských dálnicích jsem zvládnul úplně normálně 130, dokonce i 150. Tak jak je Grand Californie udělaná ze spoda? Tak, bez rezervního kola, to jsme si vysvětlovali. Důležitá je výška podlahy. Přesto, že to vozidlo je předokolka, tak podlahu má tu vyšší ze zadokolek a čtyřkolek. Tu, která je připravena pro to, aby zde mohla být poháněná náprava, včetně potřebného zdvihu odpružení a aby pod autem mohl vést kardan. Ten důvod k tomu je takový, že tahle podlaha, ta zvýšená, je v rovině s přední částí. To znamená, nákladová část té podlahy je v rovině s tou přední částí, což je pro obytný vůz samozřejmě velmi důležité. Pak také ta zvýšená podlaha umožnila, aby se nám pod auto vešla 90-litrová nádrž na takzvanou šedou vodu. Jo? Šedou vodu člověk vypouští na k tomu určeném místě v kempu, obvykle na něj najede, tadyhle tohleto nahne se pod auto, tady povolí páku, šedá voda vyteče, to je šedá voda ze sprchování, mytí rukou a tak dál. No a pojďme tady na to, kdy bohužel, já jsem se velmi těšil, že v té Grand Californii bude už ten nový motor. Protože i v Crafteru, jak si povíme, výrobce v rozporu s tím, co jsem si původně myslel, zásadně předělal motor 2.0 TDI a to podle mě až do té míry, že už nebude určitou nevýhodou toho auta v dlouhodobějším provozním horizontu. Takže já jsem auto převzal k testu s tím, že tam bude ten nový motor a až poté jsem zjistil, že ne, že tam je stále starý, ale nebojte se, neošidím vás o ten nový. Takže jak to bylo původně? Původně to bylo tak, že filtr pevných částic je až tady tohle. Poznáme to podle toho, že za něj vede senzor diferenčních tlaků. Jo, vidíte, takhle vede dopředu trubička, pak hadička, čili to snímá ten rozdílový tlak. Čili tohle je filtr pevných částic. Filtr pevných částic tady slouží zároveň jako SCR katalyzátor, to je nic neobvyklého. A tady je střikovač AdBlue, jeden střikovač AdBlue na rozdíl od pozdějších konstrukcí. Tamhle krásně vidíme soustavu dvojice turbo dmychadel a hned za nima je oxidační katalyzátor, čili oxidační katalyzátor, filtr pevných částic, který je dohromady s katalyzátorem SCR a pardon, tady takzvaný katalyzátor slip, to znamená to, co nezreaguje ta močovina, tak doreaguje tady nějaké NOx čidlo, diferenční tlak jsem říkal, tamhle vpředu je druhý ten rozdílový tlak, vidíte, tadyhle za oxidačním katalyzátorem je ten druhý rozdílový tlak, to znamená, to je přesně důkaz, že tohle je opravdu filtr pevných částic. No a když je prostě filtr pevných částic takhle daleko od motoru, tak logicky ta regenerace je náročnější a trvá déle. Při regeneraci dochází k ředění oleje naftou, a to zejména v případě, že řidič regeneraci nedokončí, že se regenerace přeruší.
Tenhle motorek to takhle krásně vidíme ze zadu, jak je to celé holé. Měl jenom ještě jeden Eger ventil, jenom vysokotlaký Eger ventil, velmi podobně jako to mývaly transportéry a multivany do roku 2020. A tudíž neměl moc způsobů, jak si poradit s oxidy dusíku přímo při samotném spalování. A navíc ten vysokotlaký Eger ventil opravdu zanášel jako sání sazema, karbonovými úsadami a tak dál. No a pak ten motor logicky měl vysokou surovou kouřivost, takže on ten filtr i docela rychle plnil. Na druhou stranu, pozor, to je strašně zajímavá věc. Já jsem s tímhle autem najel asi 3 500 km a všechny regenerace jsem měl po těch maximálních 480 km. To znamená, když se s tím autem jezdí, tak s tím problém není. Ten problém je ve chvíli, kdy se s tím courá, ještě to řidič nevnímá ty regenerace a nenechá je doběhnout. A ještě větší problém v podstatě je v situaci, kdy už je nějaká závada, třeba netěsný Eger ventil. Ten motor má opravdu v tu chvíli brutální surovou kouřivost, ale opravdu brutální. Filtr se plní pořád. A servis, než aby našel příčinu té kouřivosti, tak říká, no jo, to je tenhle blbej motor, no to nemá cenu řešit, no udělám servisní regeneraci, jeďte, ale stejně přijedete zase. Pak třeba se lidem děje to, že je to vyzývá k výměně oleje po 5000. Čili testovaná Grand California byla ještě se starým motorem, ale podíváme se i na ten nový. Naštěstí jsme zjistili, že Volkswagen užitkové vozy ve svém portfoliu jeden Crafter s motorem kód DMZB, to je ten pro normu Euro 6 AR má. Pojďte za mnou, ukážu vám, to je to opravdu zajímavé. Pojďte, nebojte se. Tak když chceme poznat motor, který má dva Eger ventily, už jsme si to vysvětlovali, který kromě toho známého vysokotlakého, který nás samozřejmě vždycky trápí tím, že nám vede saze do sání a sací ventily zarůstají sazemi. Tak když chceme poznat, že vůz má i Eger ventil nízkotlaký, který nabírá už filtrované spaliny a pouští je zcela čisté před turbodmychadlo, tak se stačí podívat na výfuk, že je tady tahle klapka. Jakmile je tady tahle klapka škrtící výfuk, tak ta přesně slouží k tomu, aby se těch spalin recirkulovalo víc. Tyhle nové motory, které vlastně nastoupily pro třeba předokolky, nastoupily ve druhém kvartále nebo ve třetím kvartále roku 2021, tak mají i dvojité vstřikování močoviny. Velmi důležitá věc. To znamená, že jeden vstřikovač, první, je tamhle nahoře, ten nevidíme. A druhý je tady takhle pod autem. Čili má to dvojité vstřikování močoviny po vzoru třeba toho transportéru, o kterém jsme se bavili. A nádrž na močovinu taky při té příležitosti se zvětšila ze 17 na 29 litrů. Jo? Takže to auto má opravdu podstatně větší dojezd na jedno naplnění. Řekl bych, že obvyklá spotřeba u takového těžkého auta bude tak 1,5 litru, možná 2 litry na 1000 km. Spíš 1,5 litru, protože velmi překvapivě dvojité dávkování močoviny nepřineslo zatím u žádného auta od Volkswagenu zvýšení její spotřeby. Naopak prostě to dávkování je efektivnější, protože víc, lidově řečeno, jde tam, kam v danou chvíli má jít, kde to je účinné. Tak, tady vidíme daleko větší hrnec toho filtru pevných částic, přičemž je to takové to uspořádání, kterému oni říkají MAR, že za turbodmychadlem je hned oxidační katalyzátor a za ním kombinace vlastně filtru pevných částic s katalyzátorem SCR. Druhý katalyzátor SCR pak je tady a tady pak je ještě takzvaný záchytný pod tím autem slip, který slouží k tomu, že když neproběhne dokonale veškerá konverze, veškerá reakce té močoviny s oxidy dusíku, v podstatě toho čpavku, co z ní vznikne z oxidy dusíku, a měl by nám jít z výfuku ten typický štiplavý, čpavý zápach, tak to doreaguje tady v tom katalyzátoru. No a
Tady ta filtr pevných částic umístěný hned za turbodmychadlem a tamhle nahoře, jak vidíme tu trubku, tady krásně, tak to je právě ten nízkotlaký Eger ventil. Jo? To je ten ventil, který způsobuje, že je možné recirkulovat značné množství spalin, aniž by to poškozovalo motor. Velmi důležitá, klíčová věc. Takže ve výsledku od tohle toho motoru čekejme a bude to tak, protože zatím u všech Volkswagenů se to potvrdilo. Daleko snazší regenerace filtru pevných částic, daleko rychlejší vypalování a hlavně menší surovou kouřivost. Protože si umí s oxidy dusíku lépe poradit už při samotném spalování a v takzvaném PMNOX kompromisu nemusí jít tolik na stranu sazí. Takže nejenom, že ten filtr se vypaluje rychleji, ale on se i u těchto nových konstrukcí pomaleji plní. No, pojďme si to schodit dolů a ještě vám k tomu motoru něco řeknu nahoře, další důležitou věc. Takže tady se podívejte, že to i vypadá jinak. To znamená, tady dokonce přibyl jakýsi kryt. Jo. Zásadní změna je, tady jak nemáme tu takzvanou nástavbovou baterku, tak dobře vidíme na řídící jednotku a místo Delphi je to Bosch. Prosím vás, já jsem chudáky lidi z Volkswagen užitkové vozy griloval tak, že měli dvě VIN čísla, jedno tohleto auto s novým motorem, druhou právě tamhle tu Grand Californii s tím starým a porovnávali čísla dílů. Takže nejenom to, co jsem vám popsal, jako ty věci související s emisním hospodářstvím, ale jiné je i hlava válců, no samozřejmě vstřikovače, jsou jiné písty, jsou jiné žhavicí svíčky, je jiný simmering klikového hřídele. V podstatě téměř jediné, co je stejné, tak jsou stejné ojnice. Čili jde o dokonce tenhle ten mezichladič, vodní mezichladič stlačeného vzduchu je tady pod krytem, ale i ten je jiný. To znamená, opravdu jde o naprosto zásadně předělaný motor a tím teda končíme. Samozřejmě, kdo už si dneska objedná Grand Californii, bude ho mít. A já mám tady takový taháček, co jsem si vytvořil, takže vy si pamatujte, že to naběhlo pro předokolky ve třetím kvartálu roku 2021, tenhle ten nový motor, že ve verzi 130 kW má označení DMZB, kdežto ten původní měl DAVA. Jo, předělané byly i verze 103 a 75 kW analogicky. Ty mají označení DNAD 103 kW a DNAE je těch 75 kW. Krom toho, že takovýhle motor nebude už mít ty takzvané engine topics, to znamená to ředění oleje naftou, problémy s regenerací a tak dál, jo, tak krom toho má i nižší spotřebu. V cyklu VLTP, který na rozdíl od staršího NEDC velmi přesně kopíruje reálný provoz, tak ten nový motor má 10,9 v nějaké velikosti středně velkého vanu a ten starý motor 11,4, čili bude tam i pokles spotřeby. Takže prosím vás, co bych chtěl, abyste si dneska zapamatovali, nejenom, že Grand Californie je strašně zajímavý auto, který je jediný na světě, kde máte záchod a zaparkujete ho na běžném parkovacím místě, ale já bych chtěl, abyste věděli, že Crafter má předělaný motor a neposlouchejte všechny ty keci, co se dočtete, jak je to sice úžasný, ale po 150 tisících nebo 200 v tom ten motor lehne. Ne, já na základě všeho, co jsem zjistil, absolutně věřím tomu, že tyhle motory už budou fungovat. Tak se mějte krásně. No hele, já už jsem se sice rozloučil, ale jak já do toho prostě koukám, no to je úplně jinak všechno. To prostě tam vidíte za tím turbodmychadlem takové nic, jo. Tady je to úplně plné, protože je tady opravdu jak oxikat, tak ten filtr pevných částic, tak tady, co vidíme, to je ten nízkotlaký Eger ventil s chladičem, jo. Opravdu, tyjo, tady tohleto ovládání toho vysokotlakého Eger ventilu, to je prostě všechno opravdu jinak. Jo, bude to dobrý.